Císař pán vzkázal tež, aby se to sjelo u něho doma, že bude rozdávat pochvaly. Doslechli se to taky jičínský kníže pán s kněžnou. Rozkázali namazat nápravy čerstvým máslem a jelo se. V kočáře se na měkkém natřásá kněžna s kníže pánem. Vzadu mezi páry se drží lokaj fricek. Když dojeli do Vídně, zatočili rovnou k císa pánovi na dvůr. Jedno okno bylo otevřené a vonilo z něho císařským tabákem. Zrovna se rozmýšlí, komu dát pochválení. Jičínská kněžna vzala kočímu opratě z rukou a sama zastavila spřežení. Jdi nahoru a vyšší, že si taky jedeme. Fricek si oprášil kolena a rozběhl se do patra. Jičínské panstvo zatím čekalo dole v kočáře. Kněžna pořád na kníže pána. Až nás moušer zavolají, pokloňte se po Španělsku, o to ta pochvala bude větší. Slunce šlo od věže k věži císařského stavení. Koně u kočáru dávno schroupali obrok a hryzali oj. Jednu chvíli z otevřeného okna vylítlo. Krač, krač, krač. Ječínská kněžna s kníže pánem si pomysleli, že s císařskou pochvalou to asi nepůjde po hladkém splávku. Trčeli na dvoře až do setmění jako kopist v díži. Teprve s měsícem vyšel z císařského stavení Lokaj Fricek. Kněžna hned k němu. A bude ta pochvala z briliantky nebo jen odinér ze zlata? E, jedna by zas nevyšlo na pixlu tabáku. <laughs> nevyšlo ani na tu císař pánovi se zadrhlo myšlení. Nemůže se rozpomenout, komu chtěl dát pochvalu. Kníže hm. pán zaťukal knoflíkem uhole na záda kočímu, co už dávno spal na kozlíku. Zpátky do Jičína. Jenže do toho kněžna. Kdybych tu měla čekat třeba tři měsíce, já si počkám. Šel den pod ní, už již byla pěkná přehršel. Od císař pána pořád nic. Každé ráno posílali Fricka, aby se přeptal, jestli už v něm e, povolilo. A že ještě ne. A pořád, že ještě ne. Jenže kněžna si umanula. Dupla kramflíčkem. Ty bych to měla čekat tři roky. Dočkám se. A jak v níčině, mašer? Kdo vám zaručí, že tam všecko půjde podle naší fůle, Budou z toho jen si a ne poršátky. Šest neděl to kněžna poslouchala. Ale na sedmou neděli zadupala oběma kramflety na jednou. Ať tam tedy naši vůli zaručí Kolomajzna. Co Byl pravým jménem kolomajzna. Jenže se udělal po Německu, když ho jičínský kníže pán vyzvedl na správce. Sedával v kanceláři za stolem, co odložil kníže pán. V ruce držel psací brk a poroučel dál to, co mu naporučili kněžna s kníže tom byl celý jako zavadlá švestka. Nedorostlý, zcvrklý a nedoživý. Kdo se mu ale opřel, jako by vzdoroval kníže pánovi v tuplu s kněžnou. Byl sám, kdo by s takovým chtěl žít v páru. Takový byl Colomajsna. Kolomajzna, kolomajznická. Jednou ráno vstoupí do kanceláře písař a pokloní se. Dole je lokaj Fricek, a že nese z Vídně od panstva vzkázání. Kolomajzna chce křiknout, to musí být pořádně důležité vzkázání, když ho s ním ženou zvídně až do a, a, Nemohl si vzpomenout po Německu, tak jen kýval, ať přijde na kancelář. Fricek stoupil až za chvíli, ještě ho dost nenesli nohy, přesezené od dlouhé cesty dostavníkem. Kolomajzna na Fricka spolehoučka. Tak co, neseš? Vrchnost pobude ve Vídni možná až do tří let. Do té doby má mít správce ve všem všudy knížecí slovo. Lokaj Fricek odjel zpátky do Vídně a Kolomajzna hned dal po Jičíně i po vsích vybubnovat, že teď má ve všem nejvyšší slovo. Lidi si horce vzdychli. Šlo to celým krajem jako větříček. Babky zapalovaly svíčky jako proti hromobití. Jestli kníže pán s kněžnou panovali, že to lidem hnalo z kapsy po desítkách, Kolomajs nabral rovnou po dukátech. Pro panskou pochvalu, až se vrchnost vrátí z Vídně, ale hlavně sobě do truhly, přivrtané k podlaze. Všecko šlo tím chodem asi tři měsíce. Správce Kolomajzna se obšil krajkami, málem knížecím. Úcty si taky uměl vydupat tolik, že to lidem schazovalo čepice z hlavy. Bylo mu slavně a spokojeně. Ve vsi k Belnici bydlela vdova slavněná. Říkali jí tak podle chalupy s dlouhým doštěm u silnice. Muže už neměla sedm let. Kůň ho k smrti uhodil kopitem. Kde není v chalupě mužský, tam obilí dává víc plev než zrna. A v tom chudém hospodářství rostla dcerka. Nejdřív s prutem v ruce jako husopaska, pak už s panenským věnečkem na hlavě. Tou dobou jí docházelo 18 let. Když si na oblíkla Červenou sukni, bralo to oči chlapcům až většíně. Pak už měla jen tu druhou sukničku, tu všední. Jednou matka Stázině povídá, na mezích přerůstá tráva, žeň tam krávu, ať se napase. Stázina zrovna sáhla pojetelíčku se čtvrým listem a tu někdo povídá. Nech to štěstí růst, až doroste, bude větší. Stázina vzhlídla, stojí nad ní mládenec. A jako ze vsi, ale jako by už čas pobyl v městě. Vesnické šaty se na něm shledávají s městskými. Usmívá se, na stázinu od něho jde jako od sluníčka. A kdo ví, pro koho by to větší štěstí narostlo? Kdo ví? Jak ti říkají? Mládenec a byl to úhledně rostlý šasník, se posadil na mes. Řekneme si na výměnu? Já jsem Kuba, tamhle z A vyučený had. Jak? <laughs> tak se říká ševcům. Jsem za tovaryše u Kacmara. <laughs> Já jsem princezna z chalupy tamhle za silnicí. Pasu tu bělouše. A ukázala na kravku. Kuba řekl, že by jí třeba pomohl hledat jetelíčky. Ale ona na to, že by kravka mohla zajít do škody. Když odcházel k čínu, šel Kuba celý kus pospátku a mával stázině čepicí. Ona jemu mu proutkem s ratolístkou na konci. Potom seděla na mezi a spíš byla s Kubou, než by hlídala mlsnou kravku. Najednou stázi naslyší. Čí pak si? Slavněných. Kolomajzna si tajně vystoupil na kámen, aby ho bylo víc na výšku. A znova, nejsi ani jako ze vsi. Jaká jsem, taková jsem. Kolomajzna zafofroval hedvábným šátkem, až to převonělo kitky na mezi. Na Jičínském zámku už si někdy byla? Byla. Nesl jsem tam do kuchyně vejce. V kuchyni je na zámku stejně černo jako v chalupě, ale v komnatách. Byla jsi? Taky jsem nakoukla. Jedna od nás z kbelnice je tam za menší komornou. Kolomajzna zastavil hůlku, kterou roztáčel a okrůček blíž k stázině. A kde je líp? V chalupě? Nebo na zámku? Nejdřív by se to muselo zkusit. Povídá rychle, aby neurazila a rozběhla se za kravkou na ještě chvíli vodila kravku po mezích, pak ji osahala, jestli je plná a hnala do chléva. Jenže nedošla. Na dvoře zaslechla matčin hlas. Ve světnici se vdova slaměná s někým dohaduje. jako by s ním chtěla výjít v dobrém, přitom jí ale zlost podpaluje řeč. Když přestane matka, slyší stázy toho druhého. Sladí slovíčka, jako by odsypával cukrátka. Měj přece rozum, vdovo. A pořád něco o rozumu. Stázi napustila ohlávku a rozběhla se k oknu. V lepší židli sedí u stolu. Ten pán ze zámku a proti němu matka. Ruku má zámecký nahoře, jako když se handluje na trhu. Zrovna povídá, plácneme si a zapijeme to rosolkou. Na takovou věc, pane správce, já s vámi nikdy pít nebudu. Pospěš si, dokud jsem ještě v dobré míře. Vždyť u mě nebude zlé. Stázina chce křiknout, že radši na prachově skočí ze skály, než by měla takovou svatbu. Ti dva ve světnici jsou v tak tuhém sporu, že by to ani nedoslechli. Kolomajzna chce Stázinu vymámit tisícerým slibováním, ale vdova slaměná ne a ne. Čím má větší zlost, tím mluví správce sladčeji. V tom ale ve vdově slaměné dohořelo k prachu. Nejsi mi ani k ramenům kolomajzno a stázině zrovna trochu nad pas. To jako bys chtěl zapsáhnout pěknou kobylku s rosochatým kozlem. Správce zbledl od zlosti, až byl jako podtržená slíva a nabral do ruda a vyrazilo z něj. Udělala si nejhůř, jak si mohla. Brzo to poznáš. Na druhý den sotva Slaměná otevřela oči. Myslí si, to jako by nám přes noc vyrostl v sadě nový kmen? A on to byl dráb. Slaměná pootevřela okno a dráb spustil. Čekají vás dvě na zámecké kanceláři ještě dřív, než na rinku začne trh. Slaměná si jen povzdyšla, jak si kolomajzna stačil pospíšit. Stázina byla už od sluníčka vzhůru. Obě si uvázali lepší šátek a šli. Před dveřmi kanceláře postáli jen krátce. Jako by se ani nemohl dočkat, šeptla vdova slaměná, než překročili práh. Za stolem, odloženým od kníže pána, sedí kolomajzna. V koutě kanceláře stojí písař a čeká, co správce poručí. Podlouze odpočítané chvíli, povídá kolomajzna eh, nahoru pod strop. Dostala si rozum, vdovo. Mám stejný rozum jako včera. Hm. A co ty, děvče? Já dostala svůj rozum od mámy. Máš ještě poslední rozmyšlení. Slaměná dobře věděla, že se na ní chystá zlé. Nadýchla si ale prokuráš, já nemyslím dnes tak a zítra zase jinak. Kolomajzna zlostně klepl špičkou střevíce, písař si dal lejstro líp na oči a hlasem jako brčko spustil. Protože chalupa v dovyslaměné stojí rohem do silnice a kníže panský kočár si vždycky o ní div neorazí kolo, přijde ta chalupa k zboření. A protože díl vdovy na pole je na svahu, a kameny se z něho válejí na panské. Udělá se tam kolem plot, aby nic neprošlo. Kráva se v dově slaměné zabavuje pro knížecí chlév, protože neřádsky spásala panskou trávu. Slaměná vidí, že je zle. Zbývá jí ulomit si v bezech žebráckou hůl. Stázina má málem slzy v očích pro smutné roky, co čekají matku. Postavila se nad Kolomajznu, aby bylo dobře vidět, že nad ním roste jako bříza nad Zimolezem, a řekla: Aby nebylo matce zle, já vám tedy, pane správce půjdu za nevěstu. Kolomajzna udělal z prsty šmyk, šmyk a písař přetrhl lejstro. Z kanceláře vyšel správce kolomajzna pavým krokem. Ve dveřích, řekl přes rameno. Až bude čas na svatbu, pošlu si pro stázinu kočár. Když vyšli ze zámku, namířili si přes ring a uličkou, kudy se chodí ke vsi, k belnici. Vdova slaměná pořád do kroku. Co si to vyvedla? Stázi namlčí a jde, patami zatlouká kameny. Až za chvíli řekla: A co jsem měla, když tu není lepší spravedlnost? Měla bych tě mámu málo ráda. Naproti jim přichází ťukavá muzika. U domku ševce Kacmara už jí byla plná ulice. Jako datlí ťukání vyletuje z okna v přízemí klepot dvou ševcovských kladívek. Za oknem proti sobě sedí na verpáncích mistr Švédska Cmar a jeho tovariš Kuba. S každým flokem mu přijde jedna myšlenka na děvče, co na kbelnické mezi hledalo je telíčky. Švédska Cmar se ob chvíli podívá přes měsíčkové brejle. <laughs> Vzdycháš jako proražený měch? A to nic. Oknem přešel stín. Kuba po něm maně zvedl hlavu. Verpánek mu odletěl od nohou a pokácel čber s vodou namáčení. Kuba už byl ze dveří a zas zpátky. Stázina tam za ním vlítla jako ptáček, jak pevně ji držel za ruce. Naposled vešla vdova slaměná. Jenže Kuba. To je Stázina z Kbelnice, co se mu ní povídal. A dívá se a dívá. Proč Stázina pořád víc do smutku? A taky vdova Slaměná má oči jako popláči. Dokud by vělo? Kdo tě Stázina ublížil? Stázina má oči jen pro něho, ale zaslíbená už je kolomajznovy. Vdova Slaměná v sobě zlé ublížení neunesla. Slovo od slova ševcům vypověděla, co bylo na kanceláři. Kuba vyskočil z verpánku, kdy hlavou nesrazil holubičku pod stropem, přetrhl tkanice u zelené zástěry a hodil ji do kouta. Veliká zlost jakoby mu zamkla ústa. Překročil verpánek a ven z ševcovny. Ja, jak se v ševci takhle vzpříčí, že z něho nejde slovo, bývají z toho věci kanceláři sedí zprávce Kolomajzna. V tváři má spokojeně, jako když kocour udívá myšku. Namáčí brk v kalamáři a spisuje, co všecko se má nachystat na svatbu se stázinou. A tu Kolomajznovi přijde myšlenka tak znamenitá, až si pomlaskl, tak, aby se na stázinu vyvýšil ještě víc už je mu švec kacmar s s kamínkovými křeskami a s kramflekem vysokým jako žejdlík. Otevřou se dveře a stojí v nich Kuba. Jako bys přišel na zavolanou. To přišel. Už jete mi u vás ve stratu, střevíce na veselku. Ale musí to být dobré dílo. Taky, že bude. Můžeš mi hned vzít míru. Taky, že vezmu. Už ho Kuba drží. Popadl kolomajznu pod rameny a vyzdvihl na čtyři pídě. Kramflek bude takhle vysoký, aby pan správce dosáhl nevěstě aspoň pověneček. A jestli pan správce nedá pokoj stázině a v dově slaměné taky, ukážu já mu a třeba holý mu ukážu. I kdybych proto měl přijít před těžký soud. V kolomajznovi strachy písklo. Rozkřičel se, až to na dvoře rozplašilo v rabce. U zámecké strážnice se zarojily dráby. Nejdřív nevěděli kam, ale pak se chytli zprávcova hlasu. Přiběhli po něm až do kanceláře. Tam Kuba bytřásá kolomajznu z paruky. Desátník křikl, dejte tomu ševci želízka. Kuba chytil prvního v pase a strčil ho do cesty druhému. Ten klopítl a v pádu se přišítil třetího. Už proti Kubovi jsou jen dva. Rozrazil je na dvě strany jako koule kuželky skočil sem a skočil tam a vyběhl oknem zadem do polí. Po slunci zbyl na nebi už jen červánek. Stázina sedí u okna a vyhlíží, jak se v lukách za silnicí zbírá na mlhu. A smutná je, že vyměnila Kubu za kolomajznu. Správce teď převrací listy v kalendáři, kdy bude svatba a milý Kubík, hm, kdo ví, kde chodí. Červánek dávno zhasl. Hvězdy jdou nebem k nedohlídnutí promraky. Všude tmoucí tma. Není daleko do půlnoci a stázina pořád ještě sedí u okna. Tu jí sletí do klína nezralé jablíčko. To ty, Kubo? To já. A u okna stojí Kuba. Stázina mu řekla, že celý čas myslí jen na něho. A on zas, že na to, že slíbila být nevěstou kolomajznovy. Nakonec Kuba povídá aspoň k ukonejšení. Svatba s kolomajznou nebude zítra a tuhle na krku mi sedí hlava. Položím se někde v lese do samoty a to by bylo, aby se mi nakonec nerozkříslo na rozumný nápad. Aby ti líp šlo myšlení, řekla Stázina a dala Kubíkovi hubičku. V tu chvíli se kolem zarojilo, už není tma, ale míhají se pochodně a fakule. Kuba neví, kam skočit a skočil nešťastně zrovna do prostřed dvanácti drábů. Každý nese nějaký oheň a všichni s tím na Kubu jako na vlka. Potom dráby udělali uličku a zetmi jako z bezpečné schovačky, vyšel kolomajzna. Na holoubka je nejlíp poličit u holubičky, jak říkají ptáčníci. Dráby přiskočili a hodili na kubu bílý vojenský kabát a vysadili ho na žebřiňák, co přivezli od rohu chalupy. V poslední vteřince, než věli do zátočiny, stačil ještě Kuba zavolat. Stázino, ani v Prešpurku, ani v Salzburku, ani nikde jinde, na tebe nezapomenu. Říká se, že kdo se veze, tomu je dobře. Kubovi dobře nebylo. Když po sedmé přespali, nebylo už daleko do Prešpurku. A pak tam byli. Voska se několikrát zeptal, dojeli k bráně kasáren. Varta s bajonetem hned na ně. Stát? A kam? A co tam? Hubou tu polidech cílíte jako z flinty. Hm. tuhle vezu na rekruta. Do rekruta znova naložíš a dovezeš ho do Vídně. Pane Ničko, skákavá až do Vídně. No, do Vídně už ale nebylo daleko. Kousek po silnici, prámem přes řeku Dunaj a zas kousek po silnici. Zastavili rovnou před bránou, co vedla na dvůr císař pánova stavení. Obrst si hodil do oka sklíčko. Obhlídl kubu křížem. E, Richtich. Potom odešel někam do čísařpanského stavení. Za chvíli se v patře otevřelo okno. A v něm císařpán. Je trochu našív, jak se v něm zadrhl. A nemůže si na nic pořádně vzpomenout. Vedle něho úslužně stojí oblast. Rukou v kozlí rukavici ukázal na Kubu. Císař pán se chvíli dívá a Povídá. Já. Ja. Tak se Kuba dostal do varty vysokých vojáků, co hlídají bránu císař pánova stavení. Stával tam na stráži a jestli se věci nějak nepohnou a neobrátí, bude stávat celých čtrnáct let. Páne něčko skákavá taková doba. Když měl všecko svatební vystrojení v šatníku, zavolal si kolomaj na písaře a naporučil mu. Dojdeš do kbelnice? K vdově slaměné. Vyřídíš ji, aby mi na pozitři uchystala stázinu k svatbě. Pošlu si pro ni Kočár. Stázina seděla na lavici pod oknem chalupy. Chvíli se dívá po silnici k chvíli švíli zas přes luka k rybníku kníže. Když zahromcují po silnici kola, odejde jí krev z tváří, že už pro ní jedou. A když víte, rozčísne vysokou trávu na kraji louky, div se tam nerozběhne, že to přichází zelený panáček, co jí včera v noci slíbil pomoc. Jak byla silně zadívaná po silnici a doluk, ani se nepovšimla těch tří, co už chvíli postávali při druhém konci lavice. Tiskli se opatrně do stínu převislého došku, jako by jim slunce škodilo. Při horkém slunečním svitu přechází vodníky a víly, zrak a taky všechna čilost. Česílko, čepeček a andulka tam jen stáli a bez rady po sobě ukazovali, kdo by měl se stázinou začít řeč. Až jí Andulka zatáhla vzadu za sukni. Stázina se otočila, do smutných očí jí skočily jiskřičky. Já vás čekala od luk. My přišli s trouhou, mírně povídá Česílko. Strouha je provodníka nejlepší silnice. Čepeček mu štířivě věl do řeči. Nejdřív ji řekni, ať nám poslouží štandlíkem vody. Stázina se k němu otočila. A je vás o jednoho víc? I kdyby nás byl tucet. Ve chvíli uschneme na plušku. Jestli tu štan nebude ten štandlík. A Čepeček na sucho polkl přes čípek. Andulka se přitočila k stázině. Skoč pro tu vodu. Oni vodníci bez mokra nevyžijou. Stázina se schýbla pro starý pekáč, co tam byl slepicím napití, a navážila do něho ze studně čerstvou vodu. Oba vodníci popadli každý svůj levý šos pod ruku, strčili je do vody a počkali až nasáknou. Teď můžeme dál, spokojeně povídá Čepeček. Česílko chvíli hledal řeč. My, Stázino, přišli dva, protože jednoho by bylo málo, ale dvou zrovna dobře. Čepeček mlaskl přes jazyk. He, <laughs> meleš bez zrna a mouky se nedomeleš. Stázino, podívej se. Převrhl se přes levé koleno a stojí tu bílý kůň. Česílko to udělal po něm a na dvoře stojí pár běloušů. Co je to za čáry? Za chvíli se přihrancuje kolomajznů kočár. Ochotně do něho nasedni. Ale až se pojede do kostela k svatbě, řekni, že chceš jen se svými koňmi. K čemu to bude dobré? Oba bělouši zaržáli, až se smálo od kopce ke kopci. Vyvezeme tě ze slibu, co si dala kolo majznovi. Ještě rád tě propustí. Stázině začalo být veselý. A co mu řeknu, když se zeptá, kde jsem vás vzala? Bělouši se zamysleli. Nakonec mírnější stříhl ušima. Pověs mu, že jsme přišli kdo ví odkud a stáli u vás na dvoře tři dny. Komu kůň stojí tři dny na dvoře, tomu taky podle ječínskýho práva patří. A v tom bílá Andulka od rohu sádku zavolala, že silnicí od Ječína jede panský kočár. Kolomajzna čekal na stázinu v kníže panské komnatě. Seděl na zlaté židli a vyhlížel oknem na rýk. Vystrojený je už rovnou na svatbu. Chvíli netrpělivě cvrnkal prsty, potom chodil z rohu do rohu komnaty. Kočár se stázinou nejede. Kolomajzna se znovu usadil do zlaté kníže panské židle. Šálí ho snad mámení? Na koberci sedí proti němu. Zelený pidi písek. A na všechny strany od něho sákne vodou. Co si zač? A proč kazíš koberec? Povídá kolomajzna, jak se v něm ozval správce. A zelenáček schytra. Jestli mě vyženeš, přijdeš o nevěstu. Hmm, tak co si zač, křikl kolomajzna. Kebule, zahuhněl pidi písek. A jak si poposedl, bylo vidět, že za zády schovává hliněný hrnec. A to už se vodníku Kebulemu tak zasmolilo, když se rozběhl od jinolických rybníků k správci kolomajznovi se zradou. Přeskočil nerad tumpachový kořínek. <zaví> A jestli si kebule nebo bakule, ať si venku, Křikl Kolomajzna. Sám byl nedorostlík a proto neměl rád všecko malé. Vodník ke bule znova. Přijdeš o nevěstu? V Kolomajznovi se to zachytilo háčkem. Pověz mi o tom víc. Ti dva bílí koně, co si nevěsta vymíní, aby táhli kočár? To jsou dva vodníci. Zavezou všecko. Do rybníka. A no víc nevíš? Kebule horlivě přikývl. Ještě druhou podmínku. Budeš muset vyplatit Kubu z vojny a stázina s ním bude mít veselku. Stejně byl šeš. <hý> Nejdřív bych musel vidět ty dva bělouše. Kebule si vyskočil na hrnec a ukázal z okna. Tamhle jsou. na skokem k oknu na ring vyjíždí kočár, u oje běží dva panští koně, ale vzadu, na volné oprati, letí pár silných běloušů. Kolomajznu polilo horko i zima. A co já teď s tím? Kebule se skočil z hrnce, popadl ho pod loket a jako by chtěl vyběhnout z komnaty. Kolomajz nasáhl do kapsy a nasypal mu plnou dlaň dukátů. Tak co já s tím? To už s pořádným prosíkem. Kebule se zle zasmál. He, he, he. to přece ví každá bába, že vodník kůň nezmůže nic proti líkové oprati. Jenže budou být kopity a líkem se okšírovat nedají, ze zlé beznaděje řekl Kolomajzna. Kebule rozhodil po komnatě Dukáty, co mu správce prvé nasypal a rozběhl se ke dveřím. Na Prahu postál. Šíruj koženými, jen konce, co podržíš v rukách, aby byly zlíka. A Kolomajzna, presto, zkázal Polokajovi, aby sedlás u jedněch opratí, odřízl konce a nastavil to líkem. Kočár zastavil u zámeckých vrat sotva před chvílí. Stázina už vystoupila pod rukou raneček s chudou výbavou. Kočí dal svým koním pitlíky s obrokem a konejší ty dva šimly, co vzadu za kočárem bijí kopity, až zdláždění prýskají jiskry. Kolomajzna si v zrcátku osladil úsměv a zavolal z okna. Ať pana nevěsta přijde nahoru. Už ji čekám. Raneček s výbavou odložila Stázina u dveří. Kolomajzna vstal ze zlaté židle, obešel Stázinu a řekl, lepší sukni nemáš? Hodila bokem, aby se jí sukně roztočila okolo kolen. To je má nejlepší, ta červená. A přivedla si koně, povídá přísně Kolomajzna. Kde si ty koně vzala? Stázina se musela přidržet stolku, aby dobře zalhala. Ale přiběhli kdo ví odkud a stáli u nás na dvoře tři dny, tak jsem je sebou přibrala jako věno. Kolomajzna, jako by uloupl másla teplým nožem. Takové věno se mi líbí. Hned dám bělouše odvést do konírny. V stázině trhlo. A to zasne. Ty koně mě povezou na svatbu. A to už Kolomajzna věděl, že všecko je tak, jak říkal Kebule. Šoupl nohou v lesklém střevíci. Jak si pana nevěsta přeje? Sešli dolů na přední zámecký dvůr. Tam už stojí kočár, ten lepší, co se v něm vždycky vyvážejí, jen kněžna s kníže pánem. U oje stojí pár hnědáků. Opodál postává knecht z konírny a drží krátce u huby dva bělouše. Hnědáky odveď se vším šírováním. Já si bělouše ustrojím. Na svou svatbu si budu kočírovat sám. Otevřel dvízka u kočáru, aby stázina nasedla. Sám si od loka jedal podepřít patu a vylezl na kozlík. Od zámku je ke kostelu u Jakuba, co by dohodil hruškou. Ale i kdyby třeba ohryskem, panstvo se vždycky veze. Kolomajzna se na kozlíku vypnul jako špruhle, křikl, aby otevřeli bránu a střelil byčem bělouškům nad hřbety. Zabrali silou jako jarní voda a už to jede. Jenže v tom náruční bělouš jakoby něco pošeptal pod sednímu. A oba s kočárem místo k Jakubu. Kare ke kašně. U kašny běloušci zarazili, Stáhnou do sebe vodu, že by se to nevešlo ani do sudu. Spíš ale jako by pili oheň. Uhodili kopity, po kostele se už ani neohlídli a rovnou přes rink k ulici, co vede k rybníku kníže. Lidi na rinku uskakují a je křik, že kolomajzna nevěstu do kostela nedoveze. Kočár sebou hodil nalevo. Vpředu při silnici se už blízká rybníkem. Jenže v tom kolomajzna na kozlíku popadne zalíkové konce opratí a opře se do nich. Bělouškové nedoskočili. Strhlo je to na zadní a kočár je uhodil do ocasu. Chtějí do rybníka, ale kolomajzna je na líkové oprati drží jako železem. Obrátil spřežení zpátky na silnici a vyčastoval koníky byčem. Musí poslušně jak chce on. Po suché silnici i cestou necestou, že se za nimi kočár házel od slívy ke slívě. Jinak nemohli. Pro ty líkové konce. Schvácené je kolomajzna dokočíroval zpátky na jičínský ring a bránou do zámku. Seskočil z kozlíku, zavolal dráby a poručil. Ty dva bělouše, odveďte rovnou do vězení a budou tam přísně zavření bez doušků vody. Když běloušky vedli pryč, ještě za nimi křikl. Všecko se na vás vyzradilo. Vasrmánkové. Vyvolal z kočáru stázinu a zavedl jí do komory s oknem do zadního dvora. Tady budeš. A počkáš, až mě přejde zlost a přijde mi chuť slavit lepší svatbu. Stázina si lehla na postel. Hlavu si podložila uzlíkem s výbavou. Říká si, že je dobře, že není kolo majznova. A říká si, že tomu stejně neujde. V kameném vězení proti oknu stázininy komory sedí na lavici česílko a čepeček. Hledí do kouta na prázdný čbán, a polikají přes suchý čípek. Někdo nám nasypal písek do složení, povídá smutně Čepeček. Česílko zahrozil pěstí. Voda mi pošeptá, kdo to byl a pak dostane, co mu patří. Čepeček ukázal na hustě kované mříže v okínku vězení. Jenže Kury k vodě, bratřičku.